Hodně často se mě ptáte na to, že když nemáte velký kapitál na začátek, máte například 100 euro, 200 euro, do čeho investovat, jak začít obchodovat a jestli to má vůbec smysl. Z mýho pohledu si myslím, že tato částka, jako je třeba 100 euro, nestojí za to vůbec do toho trhu vlastně pouštět a ta zkušenost, tu zkušenost, kterou tím získáte, tím, že tam zkusíte pár obchodů provést s těmi 100 eury, tak vám nepomůže nějakým nabitím velkých zkušeností, který byste potom mohli uplatnit, a jednoznačně takovýhle kapitál není možný, aby vám změnil život. Takže z mýho pohledu určitě si nepůjčujte peníze na ten trading. Snažte se obchodovat s penězma, které jsou vaše. Jo, nepůjčoval bych si opravdu peníze na trading a na investování, co se týče do finančních trhů nebo do tradingu. Snažte se v tuto chvíli věnovat naplno tomu, co umíte nebo co děláte aktuálně, ať už je to jakákoliv práce nebo jiný biznis mimo ten trading a mimo to investování. Tam do toho zkuste dát maximum. Jo? Já vám teď říkám to, co bych udělal, pokud bych byl na tom vašem místě, abych ten kapitál na to investování získal. A mezi tím, co se budete vlastně věnovat tomu získávání toho kapitálu v té jiné práci nebo v tom biznisu, tak se snažte nabírat co nejvíc informací lze a co nejvíc té energie, času a peněz investujte do těch informací a do toho vzdělání, aby když budete mít potom ten kapitál, tak když přijdete vlastně na ty trhy, tak abyste věděli, co máte dělat, jak funguje trh, budete mít strategie vyzkoušený, otestovaný, připravený, ideálně mít z toho vytvořenou už rutinu, například z demo účtu, a potom tam přijít s tím kapitálem. Jo? Samozřejmě ta jediná cesta je omezit taky to, nebo ne jediná cesta, ale je důležitý vlastně omezit tam to, co si třeba teďkon dopřáváte. Jo? Já na začátku taky, když jsem začínal, tak jsem musel omezit spoustu věcí, který jsem chtěl dělat, mohl jsem si je dopřát, ale nedělal jsem je, a místo toho jsem investoval velký kapitál právě do informací, do vzdělání, a šetřil jsem vlastně na ten vstupní kapitál, který nějakým způsobem dává smysl na ten trading, a potom teprve jsem začal obchodovat. Ale myslím si, že je velká chyba jít tam ze 100 eurami, 200 eurami a myslet si, že samozřejmě to vám změní život, nebo že na základě Že s těmito penězi, vlastně s takovýmhle kapitálem, tam získáte nějaký zkušenosti, které vás nějak výrazně posunou. Jo? Je lepší z mýho pohledu se opravdu věnovat té činnosti, které se teď věnujete, nebo nějaký jiný, najít nějaký jiný způsob, klidně díky internetu, těch možností je tam opravdu spoustu, jak si přivydělat a získat ten kapitál a přitom ten čas investovat do toho vzdělání, do toho studia, a potom vlastně tam jdete na ten trh s tím nějakým základním kapitálem, který je slušnej, a jdete tam s nějakýma vědomostma a s nějakýma informacema, a potom máte samozřejmě značně větší šanci na tom trhu uspět, než když tam jdete úplně s takhle malým kapitálem a s celkem s nulovejma zkušenostma. Takže to je, co se týká té otázky, jestli má smysl tam na ten trh jít ze 100 eurami nebo ne. Doufám, že to pomohlo, a vidíme se v dalším videu.